No, nazdar. Hele, dneska žádný adrenalin, jo. Nebudu nic řezat flexou. Dneska se pokusím vysvětlit, proč na svým malým fotovoltaickém systému pro boha používám řídící systém. Než bych to vysvětloval na nějaký teorii prostě průmyslových automatů, PLCček a podobných věcí, tak já to zkusím říct spíš na pár příkladech, který prostě se mi tady staly. Já jsem se dostal docela levně k fotovoltaickým panelům a začal jsem řešit, jak využít výkon z těch levných panelů pro to, abych mohl ušetřit elektriku, abych ušetřil co nejvíc peněz. Celou dobu se snažím to udělat tak levně, jak to jenom jde. Protože, co si budem povídat, speciální komponenty na fotovoltaické elektrárny jsou drahý jako prase. Ovšem, řídící systémy jsou taky drahý jako prase, tak jak do toho ten řídící systém pasuje. Tak první věc, kterou mi ten řídící systém přines, bylo, že kdykoliv jsem se pokusil vyrobit autonomní systém, který něco dělal sám, ať už to byly ty relátka prostě s těma diodama, ať už to byl potom ten tranzistorový regulátor, tak jsem potřeboval nějak ověřit, že to funguje. A já jako normálně chodím do práce, takže nemůžu u toho sedět s voltmetrem a čekat, až bude svítit sluníčko, že jo? To znamená, že první věc, kterou jsem udělal, bylo, že jsem vzal řídící systém. Ty komponenty jsou starý prostě víc jak 10 let, jo? Je to jako šrot v podstatě, nicméně nějak se mi to podařilo rozfungovat. A použil jsem ten řídící systém za prvý na to, abych zkoušel nějaký nový věci, speciálně s těma relátkama, jako co to bude dělat. A za druhý, a to je to nejdůležitější, zaznamenávat, co se mi s tím děje, když u toho zrovna nesedím. Protože já jsem prostě potřeboval naměřit nějaký křivky, nějaký průběhy napětí za celý den a proto jsem na to použil relativně dospělý řídící systém, který se normálně používá na řízení chytrých budov. Asi to můžu říct, ten systém je od firmy Mikroklima z Hradce. Čau kluci. A ten systém se stává prostě z nějakého počítače, který ty věci řídí a zaznamenává data a se stává z nějakých vstupně výstupních modulů. Všecko je to strašně starý, dneska už je to dávno výběhový, ale pořád to funguje. Já jsem si potom koupil měnič, který mě z jiné části těch solárních panelů dělá 230 V a v tom měniči chyběly nějaké funkce. Takže já jsem zase vzal možnost naprogramovat nějaký chování vstupů, výstupů. Připojil jsem to k tomu měniči a změnil jsem způsob, jakým ten měnič funguje. Nemusel jsem si kupovat drahý měnič, ale prostě ty chytrý funkce jsem si doprogramoval v tom řídícím systému. Obrovská výhoda tohodle je, že já jsem teďka ve stavu, že třeba na základě napětí baterek řídím několik různých funkcí. Na základě napětí baterek řídím vytěžování, na základě baterek řídím odpínání elektriky, tak abych prostě mohl inteligentně řídit ten měnič. Další věci dělám na základě napětí ze solárních panelů, to znamená, že já zjišťuju, jaký výkon mi z těch solárních panelů může jako jít. Jo. A teďka, kdybych tohle to všecko chtěl udělat nějakým jako v uvozovkách jednoduchým a levným způsobem, tak bych si třeba vzal jako napěťový relé. A já na tyhle ty funkce, které tam mám, bych ty napěťový relé k těm baterkám musel mít připojený asi 3 až 4. Tak to by za prvý mělo nějakou vlastní spotřebu. A za druhý, každý bych nastavoval zvlášť. A v životě bych se nedopracoval k tomu, abych věděl, co to dělalo, když jsem nebyl doma. Protože bych stejně musel mít něco, co mi zaznamenává ty napětí, co mi zaznamenává, co bylo kdy sepnutý, co nebylo kdy sepnutý. A já to teďka mám udělaný tak, že já prostě přijdu domů, zapnu počítač, podívám se na graf, jaký byly napětí, co bylo sepnutý a teda taky důležitá věc, kolik kilowatthodin se vyrobilo. On je to samozřejmě nějaký odhad prostě z nějakého nastavení, ale jako ten odhad asi není úplně mimo. Minimálně je dobrý v tom, že jsem schopný porovnávat včerejší a dnešní hodnotu relativně nezávisle na tom. A teďka, já, kdybych tohle všechno chtěl dělat nějakým jiným způsobem, tak bych potřeboval nějaký datalogger. Datalogger, který mi zaznamenává napětí a další věci, který to bude třeba dávat na SD kartu nebo někam. A ten datalogger stojí prachy.
Potřeboval bych watt router. Ten watt router stojí prachy, já nevím, třeba 6 tisíc nebo něco takového. Potřeboval bych k tomu nějaký další napěťový relé, kterým bych si řídil svý doplňkový funkce. Tisícovka za každý prostě. Jo? A já když tohle všecko sečtu, tak já se dostávám na cenu kompaktního systému. Příklady kompaktních systémů jsou třeba Siemens Logo, inteligentní programovatelný relé Teco od Papoucha, Bart Industries, moc pěkný kompaktní moduly, strašně se mi líbějí. Oni mají své nevýhody, například to, že nejdou připojit do Ethernetu, takže tam to logování těch dat není úplně jako dobrý. Ale co je jako super dobrý je, že já nemusím na výstup z baterek na jejich napětí připojit 4 prostě napěťový relé, ale já tam mám jeden analogový vstup a v té logice toho programování si ty 4 úrovně, které se tam porovnávají, naprogramuju sám. Samozřejmě člověk to musí umět, jo? Já jsem ten starý systém od té mikroklimy použil, protože ho znám. Dělám s ním prostě nevím, 15 let, jo? Stejně tak dobře bych mohl použít jakýkoliv jiný systém, ale samozřejmě bavme se o tom, že to musí být levný. Jestliže to musí být levný, tak já potřebuju pořídit ten řídící systém do 10 tisíc. Ten systém od mikroklimy by se teoreticky do 10 tisíc pořídit dal, mají tam nějaký moduly, který stojí takhle někde kolem toho. Určitě se to dá pořídit od Siemensu, Siemens Logo se dá pořídit do 10 tisíc. Určitě se to dá pořídit od toho Bartu, tam je to dokonce úplně super levný, asi 4 tisíce. Stejně jako Teco od Papoucha je levný. Já jsem, jako, berte to tak, že tohle je jako výčet jenom toho, co já jako jsem někde jako viděl, našel na netu. Jo. Určitě toho je víc. Ale obrovská výhoda tohodle je, že já na začátku, když jsem tam ten systém dával, tak jsem v podstatě ho měl jenom na záznam dat. Od té doby jsem si vymyslel balancer, který jsem si vyzkoušel, a zase zrušil, ale nemusel jsem si koupit balancer, protože jsem si ho tam doprogramoval a pak jsem z něj využil jenom nějaký minimum funkcí. Teďka jsem zjistil, že bych potřeboval watt router. A já si nemusím koupit watt router, protože už mám řídící systém a já si podle těch výkonů, kterými ten řídící systém ví, zná a jsou v něm už v podstatě přivedený, tak je schopný mě ty zátěže řídit, tak jako mi teďka řídí dotápění boileru. A zároveň, já už teď vím, že budu chtít boiler řídit spojitě. Že budu chtít tu zátěž prostě měnit kontinuálně. K watt routeru, na to, aby si člověk pořídil kontinuální řízení příkonu boileru, tak musí dát nějaký prostě speciální relé, SSR-ko, asi za 1000. No ale ten hardware, který potřebuju dát tomu PLCčku, k tomu řídícímu systému, taky stojí 1000. A je to triakový regulátor. Takže mě je v podstatě úplně jedno, jestli v tu chvíli rozšiřuju řídící systém o spojitý řízení, anebo jestli rozšiřuju watt router o spojitý řízení. Jediný rozdíl je v tom, že já si můžu říct, jak to chci řídit. Já si můžu říct, že na noční proud mi to bude topit víc, nebo prostě podle teplot, že mi to bude topit víc, nebo naopak podle toho, kolik se vyrobilo kilowatt hodin, že to bude topit víc. Všechny tyhle ty funkce já si v tom řídícím systému můžu udělat. Ten si řídící systém to ví. A já, až si vymyslím něco novýho, tak to do toho řídící systému dopíšu. Existuje ještě levnější řešení, než tohleto moje. Třeba takový Arduino, což je úplně skvělý projekt. Tak v něm by se to dalo naprogramovat, dalo by se to udělat levnějc. Akorát by si tam člověk musel buď koupit desku, která má ty vstupy výstupy a bude se chovat jako ten řídící systém, anebo si ty vstupy výstupy k tomu musí dodělat. Je to trošičku víc bastlení. A je to trošku víc programování. Člověk musí jako reálně umět programovat. Výhoda řídících systémů je, oni se většinou dělají jakoby programováním takzvaných funkčních bloků, což si jako můžete představit jako krabičky z logických funkcí, do kterých se takhle jako natahají dráty jako signály a na obrazovce si vlastně vyrobíte schéma toho, co chcete, aby to dělalo a ono to bude dělat. Funguje takhle Siemens, funguje takhle i ten Bart, myslím, že i to Teco. Je to poměrně jednoduchý a v podstatě to je jako programování pro neprogramátory, spíš programování pro jako v úvozovkách chytrý elektrikáře nebo elektrotechniky. Jo. Co je jako výhoda, je, že to programovací prostředí umožňuje to i monitorovat způsobem, který je pro neprogramátora přijatelný. Jako určitě jsou důvody, proč si řídící systém
do té fotovoltaiky nasadit. Každý si může vymyslet, co chce. Jo? Já třeba tím řídícím systémem, který částečně jako řídím barvu světel osvětlení v domácnosti podle toho, jestli je noc nebo den. Není to tak, že si člověk jako do internetu, do Google napíše změna barvy osvětlení, automatický modul pro celou domácnost. Jo? To ta prostě není. Ale když si to člověk chce vyrobit a má řídící systém, to se to prostě může udělat. Jo? Je to takový trošičku jako kouzlení, ale mě to baví. Ne každý z těch kompaktních systémů je samozřejmě schopný předložit jako uživateli grafy, předložit data logovat. Jo? Speciálně ty zařízení od Teka a od Bartu, tak tyhle ty možnosti moc nemají, protože nemají Ethernet. Ty dražší kompaktní systémy, anebo takový ty v uvozovkách středně velký systémy, to, co tady mám já pro řízení budov, tak ty to samozřejmě zvládají, jo? Tam máte prostě logování data, kde si cosi. To je to, co já potřebuju pro to, abych ty výsledky mohl taky prezentovat, abych vám mohl ukázat, jak to dopadlo, abych já věděl, jak to dopadlo. Pokud to chcete jenom řídit, tak ty levný kompaktní systémy jsou jako super a já si jako dovolím říct, že když je člověk schopný si s tím trochu pohrát, tak je to jako levnější způsob, než za A nakupovat nějaký časový relé a napěťový relé a podobné blbosti prostě v elektrotechnických obchodech. A je to jako určitě levnější, než kombinovat prostě watt router, nějaký optimizer a další věci, které jsou na to speciálně vybavené. Ale může se jako velmi snadno stát, že nemají nějakou funkci, kterou vy tam budete chtít a nejde tam přidat. V řídícím systému tu funkci kdykoliv můžete přidat a když se vám nelíbí, tak ji můžete zase zrušit. A to je jako za mě super. Ale jak to konec konců udělá každý u sebe doma, to je jeho věc. Já to dělám takhle. Takže čau a zase příště.